Děkuji Pavlíně za uvedení, panu Steinerovi a celému spolku Ekonom za pozvání na tuto besedu. A domluvili jsme se na tématu deficit státního rozpočtu, státní dluh a co s tím. Já jsem to nazval, jak vyrovnat státní rozpočet bez zvyšování daní. Nazval jsem to tak schválně, protože se mně zdálo, že takto o tom problému nikdo nemluví. Já v první části, asi tak 5 minut, nastíním problém státního dluhu. Předpokládám, že to pro všechny bude naprosto triviální záležitost, takže je to jenom takové opakování, abych celou tu situaci uvedl. A v té delší části se pokusím odpovědět na to, jak vyrovnat státní rozpočet bez zvyšování daní. Vidíme, že deficitní hospodaření státního rozpočtu začalo někdy v roce 98 a od té doby se ty deficity sčítaly a vytvářely dluh. Dluh, ze kterého platíme ze státního rozpočtu úroky. A vidíme, že ten trend je opravdu nebezpečný a nevidíme nikde to pomyslné světlo na konci tunelu, že by se toto deficitní financování mělo zastavit. Není to zadarmo, někdo říká, státní dluh to není problém. Ten bezprostřední náklad státního dluhu, ten nejviditelnější náklad, jsou samozřejmě úroky. Úroky, na které je vyčleněná položka ve státním rozpočtu a čím větší je ten dluh, tak tím větší je ta částka úroků, které se z tohoto dluhu musí platit. Vidíte, že v roce 2009 byla ta položka prakticky 50 miliard, v roce 2010 se očekává, že bude přes 60 miliard za celé to fiskální období od 1. ledna do 31. prosince 2010. Není to, jak každý student ekonomie ví, jediný náklad dluhového financování, známý efekt vytěsňování soukromých investic. Banky dneska už si kupují jenom státní obligace nebo ukládají za reposazby u České národní banky a prakticky podnikatelům nepůjčují. Jenom pro úplné připomenutí, jak ten dluh vznikl, toto jsou deficity v těch předchozích letech, které, když nasčítáte, tak to dává ten bilion korun a něco státního dluhu. Takže v tom roce 95, tak tam byl ten zbytek státního dluhu ve výši něco přes 100 miliard korun a od té doby nám to narostlo na těch 1100, 1200 miliard korun. Tedy toto je ta příčina dluhu, že stát v každém z těchto let hospodařil tak, že měl vyšší výdaje než příjmy z daní, z dividend, z poplatků a tak dále. A na ten zbytek si vždy půjčil tak, že vydal obligace. Nebo si přijal půjčku od nějaké instituce typu Evropská investiční banka, vydal obligace denominované v korunách, případně vydával i obligace denominované v cizích měnách. Já mám obavu, že politici, kteří jsou ve sněmovně, kteří vládnou, kteří drží moc, že ve skutečnosti nemají vůli rozpočet vyrovnat. A nanejvýš mluví o tom, že chtějí docílit hranice Maastrichtského kritéria 3% hrubého domácího produktu, nejlépe do roku 2015, 16 nebo 17. Toto je obvyklé sdělení, které od těchto politiků slýcháme. Jenom připomenu, že ty 3% hrubého domácího produktu jsou samozřejmě přes 100 miliard korun. A to, že nemají vůli vyrovnat rozpočet, je evidentní. Tak například ODS a ČSSD zajistili schválení rozpočtu na rok 2010 před pár měsíci s deficitem přes 160 miliard korun. Ačkoliv ministr Janota, který byl také vaším hostem na tomto ekoforu, navrhoval aspoň kousek, aspoň něco, navrhoval pokles platů státních úředníků, zaměstnanců, navrhoval některé další věci, navrhoval některé škrty v sociální oblasti, nic z toho mu u těch stran, které tu vládu drží, neprošlo. To znamená, deficit byl schválen takto vysoký. A já mám vlastně obavu, že jestliže ti politici nejsou schopni vyrovnat ten rozpočet nyní,
kdy úrokové náklady roční jsou přes 50 miliard korun, o to hůř asi budou schopni ho vyrovnat, řekněme, za rok, za dva, za tři, za čtyři, kdy ty úrokové náklady budou 100 miliard korun. To, co jsme slyšeli například od ČSSD nebo ODS, tedy cílení na 3% maastrichtských kritérií, znamená, že když pojedeme deficit 165 miliard korun čtyři následující roky v dalším volebním období, tak jenom na úrocích zaplatíme navíc o 82 miliard korun. Navíc nad rámec ty úroky, které bychom platili, i kdybychom od teďka, od roku 2011, měli vyrovnaný rozpočet. To znamená, když bude v roce 2011 sestaven rozpočet také s deficitem 165 miliard, tak dluh už vyskočí na 1365 a z něho úroky, i kdyby stát udržel na trhu sazbu 5%, by byly 68 miliard. V roce 2012 by dluh poskočil o dalších 165 miliard na 1530, rok na to na 1695 a rok na to na 1860. A za ty čtyři roky jenom na úrocích zaplatíme jako daňoví poplatníci nebo spíš jako neustále více a více se zadlužující lidé 323 miliard korun. A to je, řekněme, ten lepší případ, že to srovnají aspoň na ty, budou cílit aspoň na ty 3% deficitu k hrubému domácímu produktu. Neboli, jestliže nedokážou mluvit nyní o tom, jak se škrtat deficit při úrokovém nákladu 50 nebo 60 miliard, nedovedu si představit, jak tito lidé budou schopni srovnat deficit v momentě, kdy 93 miliard z toho deficitu budou úrokové náklady. Tedy, jak na to, co s tím dělat? Jedna možnost, vyrovnat se škrtáním výdajů. Já ji považuji za nejlepší a budu se jí věnovat v té hlavní části mé prezentace. Druhá možnost, vyrovnat zvyšováním daní. To se děje, ty pokusy se dějí poslední dobou, stát zvyšuje nejraději daně z cigaret, nebo z alkoholu, nebo z benzínu, ale víme, že za špidly došlo k tomu významnému přesunu většiny zboží a služeb do vyšší sazby DPH. Za Topolánka se dolní sazba DPH zvýšila z 5 na 10. Furt se to takhle nějak flikuje. Teď zvýšili daň z piva o korunu, daň z benzínu, z nafty o korunu na litr. Takže tímto způsobem se to neustále nějak flikuje. Byť z hlediska vyrovnání státního rozpočtu nedostatečně. 165 miliard korun, to je víc než celý výnos daně z příjmu fyzických osob, nebo víc než celý výnos daně z příjmu právnických osob. Takže bychom asi museli zdvojnásobit tyto daně a to víme z hlediska ekonomické teorie, že zdvojnásobení neznamená dvojnásobný výnos. Tedy zdá se mi, že ti politici tápou, že nevědí, co s tím a že valí ten problém jakoby před sebou. Tedy vyrovnání zvýšení daní je ta druhá možnost, podle mě horší, ale stále lepší než ta možnost nejhorší. A tedy nedělat nic. A to je bohužel podle mě to, co se víceméně děje. Občas se něco zaflikuje zvyšováním daní, ale víceméně se ten deficit valí stále před námi, to znamená zvyšuje úrokové náklady do budoucna a stěžuje do budoucna řešení tohoto problému. Tedy to je ten úplný úvod. Tady bych řekl, že téměř kdo by s tím chtěl nějak polemizovat, že ten dluh není problém, nebo že se ty úroky platit nemusí, nebo že s to můžeme nějak valit před sebou, tak skoro bych řekl, že může teď vstát a odejít. Já se budu věnovat v té další části návodu k té možnosti A, vyrovnat rozpočet se škrtáním výdajů. Tedy je to z mé strany něco jako návod těm politikům, kteří tu moc mají, aby například touto cestou šli. A mé sdělení jim, mé doporučení je, že to je lepší cesta, než zvyšovat daně, anebo než nedělat nic. Zároveň chci podotknout, že to, co budu prezentovat zde, není rozhodně politický program Strany svobodných občanů. To jsme se jednak dohodli, že ten nebude předmětem dnešní prezentace, že to není politická propagace a hlavně ten je mnohem radikálnější. Já se budu snažit nabídnout těm politikům něco, co by mohli tak nějak zkousnout a dohodnout se na tom i ODS, ČSSD a já nevím s kým ještě. Tedy jak na to?
Rozpočet na rok 2010 byl sestaven s těmito parametry, kdy se počítalo s výhledem ekonomického růstu záporným číslem 0,8%. Pan Janota, ministerstvo financí, udělalo aktualizovaný výhled, který se jeví lepší, to znamená, čeká se nějaký kladný růst, tedy čeká se, že i lidé odvedou více na daních, na spotřebních daních, na daních ze zisku a podobně. Zároveň pan Janota řekl, že nehodlá přehodnocovat, nehodlá navrhovat do sněmovny návrh novely, změny státního rozpočtu, a tedy pokud bude vyšší výnos podle této optimističtější prognózy, že by to šlo na snížení toho deficitu. Tedy, kdyby se to opravdu takto podařilo a v roce 2010 byl růst ekonomiky kladný, plus 1,3%, tak by pravděpodobně ten deficit nebyl tak, jak byl schválen, 163 miliard, ale mohl by být 142 miliard, kdyby opravdu dodrželi, že nebudou navyšovat výdaje oproti těm zvýšeným příjmům. Proto navrhuji jako vůbec první krok k tomu, aby se podařilo na rok 2011 sestavit vyrovnaný rozpočet, nezvyšovat v dalším roce oproti roku 2010 vládní výdaje. To znamená nevalorizovat mzdy úředníků, nevalorizovat důchody, nezvyšovat výdaje na různé nákupy ministerstev a podobně. Říkám to jako první východisko, jako první podle mě nutné opatření k tomu, aby se s tím dalo něco dělat. Pak by nám zbývalo vymyslet, kde se škrtat 94 miliard a bylo by možné předložit na rok 2011 návrh vyrovnaného rozpočtu. Jako úplné minimum bych k tomu řekl, že je nutné zrušit dotaci na stavební spoření. Já bohužel, když to slýchám ze strany ODS nebo TOP 09 nebo ČSSD, tak oni mluví jenom o tom, že to zpřísní. To je vůbec nejčastější slovo politiků poslední dobou. Takže navrhují, že teda stavební spoření zachovat, dotace ke stavebnímu spoření, ale zpřísnit, jakože se to nebude moci vybrat na cokoliv, ale jenom na stavby. Upřímně řečeno, z pohledu ekonoma, ten transfer je nesmyslný. Stát lidem vybírá na různých daních 15 miliard, pak jim je vrací. Vrací je samozřejmě nerovnoměrně. Ne každý má na to, aby si spořil 18 tisíc ročně, takže ne každý dostane od státu ročně 4,5 tisíce dárek. Ale je spousta domácností, které tento dárek pobírají, spousta jednotlivců, kteří tento dárek pobírají. A já bych řekl, to je první, co každého ekonoma napadne, tento nesmysl zrušit. Bohužel ani tuto triviální jednoduchou věc nejsou schopni ti politici připustit. Mluví jenom o takovém drobném šolíchání. Takže já bych řekl, pokud ani toto nejsou schopni navrhnout na rok 2011, tak pak jako skoro nic nemá cenu, protože to je to úplné minimum. Jestliže neumí šetřit tak, že by zrušili nesmyslné sčítání lidu za 2 miliardy, které žádné nové poznatky nepřinese, pravděpodobně zjistí, že nás je tady 10,3 milionů a já nevím, co ještě zjistí, ale je to podle mě naprosto vyhozený výdaj. Někdo může říct, chce to po nás směrnice EU? Fajn, ale já jsem tu směrnici četl a tam se připouští, že nemusí se dělat cenzus, že stačí, když stát vybere ty údaje, které na lidi bez tak má, z centrální evidence obyvatel a z dalších registrů, z registru nemovitostí, a se sbírá to a doplní to eventuálně nějakým výběrovým šetřením, který si může objednat u nějaké agentury, která osloví 1000 respondentů, pokud chtějí zjistit něco speciálního. Takže a na to je potřeba zákon. Je zákon o provádění sčítání lidu, tedy museli by politici najít v uvozovkách odvahu, byť bych řekl, že to je to nejmenší, návrh zákona, že v rámci šetření si odpustíme sčítání lidu, nesečteme lidi v roce 2011, a ušetříme 2 miliardy. Ušetřit se to dá. My víme, že kde je státní výdaj, tam je potenciální korupce. Takže zaznělo, že sčítání lidu vypsali, staťák vypsala výběrové řízení za 500 milionů na dodávku nějakého sčítacího softwaru. Každá takováto korupce pramení ze státních výdajů.
Stejně tak státní maturity, úřad Cermat, který nás stál už 2 miliardy korun a pořád nic, tak zase v novinách byla někdy předevčírem kauza na softwarový systém pro střední školy, který to měl zajistit. Zase podezření, že to někdo někomu dohodil. Já si myslím, že tak jako jsem nepotřeboval státní maturitu já, jako jste ji nepotřebovali vy, že ji nebudou potřebovat ani ti současní středoškoláci nebo ti, co přijdou po nich. Takovýchto zbytečných úřadů je celá řada. Já bych řekl, pokud stát není schopen seškrtat tyto základní výdaje, tak celkem je to, jak kdyby totálně rezignoval a tím přiznává tu totální rezignaci. Já bych nebyl takový zlý na daňové poplatníky a řekl bych, dobře, když nebudete dostávat tyto dotace stavební spoření, já bych vám ulevil, já bych zrušil povinné přimíchávání biopaliv do benzínu a do nafty, to znamená, ušetříme korunu na každém litru, aby nás to nebolelo. Někdo by řekl, no jo, ale to nám přeci nařizuje směrnice EU. Ono jde o to, jak se ty směrnice čtou, já ji čtu tak, že to není povinnost, navíc, že ten cíl teď byl vlastně posunutý do roku 2020, takže můžeme do roku 2020 čekat a slíbit jim, že pak to zavedeme. Mezitím třeba to EU zruší, nebo se EU rozpadne, nebo skončí. Takže toto by stále mohlo být opatření, které by nikoho nebolelo. Sociální výdaje. Jestli stát chce seškrtat deficit, aby byl deficit nula, tak musí napravit to, co stalo v roce 2006 na jaře, v březnu, před volbami do poslanecké sněmovny, kdy politici všech barev, ať už se ten poslanec jmenoval Paroubek, Nečas, Topolánek nebo Kalousek, odhlasovali obrovské zvýšení sociálních výdajů nedůchodového typu. Dvě čáry, které vidíte, ta horní, to jsou výdaje na důchody. Ty rostou víceméně pozvolna, je to nominální, to znamená, roste to víceméně tak, jak roste ekonomika, roste to predikovatelně. Ty výdaje dosahují skoro 350 miliard na důchody, na různé důchody, starobní, ale i invalidní, sirotčí a tak dále. Pod tím je čára, která ukazuje zbytek výdajů z kapitoly Ministerstva práce a sociálních věcí, což jsou víceméně sociální dávky nedůchodového typu. A vidíte tam výrazný skok z roku 2005 na 2006 a potom na 2007. Do té doby rodičovský příspěvek na malé dítě byl asi 2-3 tisíce korun. Tímto se zavedl rodičovský příspěvek na každé dítě ve výši 40% průměrné mzdy. To bylo napsáno v zákoně. Po volbách 2006, někdy v roce 2007, to pan ministr Nečas navrhl změnu toho, aby to nebylo vázané na průměrnou mzdu, aby to bylo fixní a ten příspěvek má výši 11 000 něco, když je pobírán určitou dobu, pak je nižší, když je pobírán delší dobu. V principu stát během toho, když je to dítě malé, vyplatí té rodině přes 200 tisíc korun. A dětí je spousta samozřejmě, jich asi 100 tisíc v ročníku. A myslel si, že tím zarazí ty výdaje. To vidíme, že se celkem povedlo. Že aspoň ty výdaje nerostly výš, ale ponechal to v té výši přes 11 tisíc korun na dítě. Tyto výdaje se vymkly kontrole, když Ministerstvo práce a sociálních věcí předkládalo ten návrh zákona do sněmovny, tak tam predikovali, že to bude stát nějakých 10 miliard, ono to stojí násobně více. Stejně tak, když předkládali návrh zákona o sociálních službách, takzvaný příspěvek na péči, který každý, kdo je nějak nemohoucí, může od té doby pobírat a platit za to svým příbuzným, že se o něj starají, tak opět tehdy ministerstvo říkalo, to nás bude stát tak 7 miliard. To bylo v důvodové zprávě v návrhu rozpočtu. Ty náklady jsou dneska 30 miliard. Takže tyto výdaje se vymkly kontrole a řekl bych, že by bylo jedině správné znormálnit tyto výdaje. Pokud by rozpočet byl vyrovnaný a lidi chtěli sociální stát, dobrá, ať ho mají. Ale vidíme, že máme deficit 165 miliard korun a že tento výdaj dávat každému na dítě 11 000 korun měsíčně
každému nemohoucímu, aby se o něj příbuzní starali 11 000 korun měsíčně, že je prostě mimo možnosti české ekonomiky. Takže to je moje další doporučení, znormálnit tyto sociální výdaje, opět jednoduchou novelou zákona, kde se tyto částky sníží a de facto vrátí na tu úroveň roku 2006. Pak mám jednu radu pro politiky, takové bezbolestné zvýšení daní. Daň z hazardu platí provozovatele hazardních her, loterií, automatů, ale ten zákon je tak hloupý, že oni musí tu daň odvádět, sice ji musí odvádět, ale sami si určí, komu ji dají. Jmenuje se to příspěvek na veřejně prospěšné účely, takže ty kasinové společnosti si zakládají svoje nadační fondy a občanská sdružení, těm to dávají, částečně z toho můžou podporovat politiky, aby jim tento režim zachovali, částečně si z toho financují své sportovní aktivity, nebo já nevím co, ale aniž by se zvýšila daň z hazardu, stačilo by jednoduchou změnu zákona, že by to prostě platili do státního rozpočtu. Podobně existuje daň z vína. Ona se nemede daň z vína, jmenuje se to poplatek a někdo, malý pivovary říkali, je to nespravedlivý. Daň z piva existuje a z vína není daň. Takže ti opilci před supermarketama popíjejí víno, protože je zatížený nižší daní. Ona tam nějaká daň je, jenom se nemenuje daň a jenom nechodí do státního rozpočtu, ale chodí do jakéhosi vinařského fondu, který si kdysi prosadil do zákona, že toto bude příjem toho fondu a že stát k tomu vždycky přihodí ještě jednou tolik ze státního rozpočtu. Zase došlo k takovému zvýšení mandatorního výdaje. Tedy můžeme mít jednoduchý zákon, který tento poplatek přejmenuje na daň, férově, na to, co to opravdu je, a nasměruje ji do státního rozpočtu. To by dalo státnímu rozpočtu asi 5 miliard korun. Druhý můj nápad bezbolestného zvýšení daňového výběru je, když bychom přistoupili na to, co jsem říkal před chvílí, tedy, že zrušíme hloupé přimíchávání biopaliv do benzínu a nafty, které zdražuje benzín a naftu zhruba o korunu na litr, tak daňoví poplatníci ušetří. Nebudou se tedy zlobit, že jim bylo zrušeno dotování stavebního spoření. Ale pro stát by to mělo ještě jeden efekt, že by častěji u nás tankovali Rakušani, nebo Poláci, nebo Slováci, nebo Němci, když by projížděli. Zejména se to týká nákladní dopravy. A aniž by byl český daňový poplatník zatížen více, tak tito cizí daňoví poplatníci by raději zaplatili tu nižší tu spotřební daň u nás, protože by na tom vydělali. Takže to je další možnost, jak by stát, já to říkám samozřejmě s vědomím toho, že oni to neudělají, ale říkám to jako moji radu. Takže celkově bezbolestně by stát mohl mít na daních, kde by jenom přiznal, že to jsou daně 5 miliard a 5 miliard by mohl vybrat na spotřební dani, aniž by s ní hýbal. Růst věku odchodu do důchodu je nastaven následovně. V roce 2010 chodí muži v 62 letech, v roce 2011 to bude v 62 letech a 2 měsících, 2012 v 62 letech a 4 měsících, v roce 2013 v 62 a půl letech. To je dobré, že tento zákon existuje už několik let. Ten režim je v tom zákoně nastaven, že se to takto bude zvyšovat až na hladinu úrovně 65 let pro muže. Pro ženy je to nastaveno trošku jinak, ale taky tam je ta růstová trajektorie. Tento náběh zajišťuje, že tak, jak lidé žijí déle, tak stát nevyplácí o tolik více důchodů, protože se zároveň zvyšuje ten rezervoár lidí, kteří pracují a odvádějí státu daně a sociální pojištění. Jako bonus bych navrhnul zrušit 9. třídu základní školy, protože si myslím, že se v té 9. třídě studenti nic nového nenaučí. Jako bych podotkl, že taky vám vychozeno jenom 8 let základní školy a jako všichni lidé v mém věku v České republice. A výhodou toho je, že se dostanete dřív na střední školu, tím pádem dřív na vysokou školu.
To znamená, když je vám 19, tak na střední škole s váma nebudou zacházet jako s dětma, protože už v 19 budete studovat vysokou školu a tu vystudujete za 5 let a vznikne jeden ročník navíc, který platí státu daně, který pracuje, který není držen uměle v tom dětství na základní škole. Takže vidíme, že dneska na té základní škole těm lidem je často i 16, jsou prakticky dospělí a musí se tam přezouvat jak malé děti. Takže to si myslím, že by taky bylo docela bezbolestné získání dalších příjmů. Jenom zmíním pár úřadů. Řada z nich je na zmenšení nebo na zrušení, podotýkám. Já vám jich ukážu jenom pár a jenom upozorním na pár věcí. Úřad vlády České republiky, 509 zaměstnanců. Jeden zaměstnanec vždycky stojí zhruba 1 000 000 korun. Na mzdě, na sociálním pojištění, na počítači, na tuškách, na obálkách, na papírech a na topení. Když byl Klaus premiérem, tak ten počet byl asi tak 100. Nabobtnalo to. Nabobtnalo to o ty Kocáby, Vondry a já nevím, kdo tam teď je. Ještě jsem uvedl pár. Například Ministerstvo zemědělství, 2000 úředníků, a to je bez státního intervenčního zemědělského fondu, ten je navíc. Nevím, co dělá 279 lidí na Ministerstvu kultury. To není jako kultura, že by oni tam hráli divadlo nebo tak. To jsou úředníci. Statistický úřad. Já nevím, jestli jste někdy byli v té budově statistického úřadu. To je větší budova, než má CIA s větším zabezpečením. Mrakodrap, ani jsem nedokázal spočítat i patra. A tam, já jsem tam šel jednou na návštěvu za předsedou úřadu panem Fischerem. On si mě zavolal tehdy, když se dočetl v mém časopise Lesefer, že jsem zařadil tento úřad do rubriky Úřad na zrušení. A já jsem tam měl sraz s ním ve 3. A já jsem tam vešel a nemohl jsem tam vejít, protože najednou odbyla 3. a proti mě začalo proudit těch 1500 lidí, kteří šli z práce. Takže mě to prakticky smetlo. Dostal jsem se k panu předsedovi se zpožděním a nabyl jsem dojmu, že nepotřebuje takto veliký statistický úřad, takže mě to spíš utvrdilo. Spousta těch statistik, které zjišťují, až budete chodit normálně do práce, tak budete zjišťovat, jak vás statistický úřad obtěžuje nesmyslnými formuláři a pod pohrůžkou pokuty vás nutí k jejich vyplňování a vy to nějak nesmyslně vyplníte, abyste to měli z krku a oni potom z toho dělají sáhodlouhé závěry. Snad bych ještě uvedl pár. Správa státních hmotných rezerv. Co tam dělá 420 lidí? Ta správa státních hmotných rezerv dělá to, že si objednává skladování ropy do povinných, ze zákona povinných hmotných rezerv ropy. To by společnost MERO, u který to má skladovaný, která provozuje ty tanky, mohla skladovat pro ministerstvo financí a vždycky by MERO poslalo fakturu ministerstvu financí za skladování a nepotřebujeme na to 420 úředníků v budovách správy státních hmotných rezerv. Já opravdu nevím, co tam těch 420 lidí dělá. Ještě jsem chtěl uvést pár příkladů. Pro představu, já jsem tam předtím někde na slajdu měl nějaký tisíce lidí pracovníků ministerstva financí. Toto je navíc, to je 15 000 lidí na finančních úřadech. Úřady práce mají přes 8 000 zaměstnanců. Propočtěte si to vždycky krát 1 000 000, protože tolik je obvyklý náklad na jednoho zaměstnance se vším všudy. Já vás nebudu samozřejmě obtěžovat celní správa. Někteří lidé před vstupem do EU si naivně mysleli, že celní správa zmizí. Ve skutečnosti dřív byla na hranicích, dneska obtěžuje obchodníky všude na silnicích ve vnitrozemí, ale 6 000 lidí. Pozemkový fond, 895 úředníků. Státní fond dopravní infrastruktury, zbytečná instituce, protože ona jen předává dál to, co stejně dělá ředitelství silnic a dálnic, která vznikla někdy za Špidlovy vlády, byl ten fond zřízen, předtím neexistoval, předtím prostě se posílali ty peníze na stavbu dálnic rovnou státnímu ředitelství silnic a dálnic.
ten fond původně vznikl jenom s tím předsednictvem fondu, které nemělo žádný aparát, pak si pořídili sekretářku, pak se to vyvíjelo, teď jich tam je tedy 65 těch lidí. Těch úřadů je ještě spousta, já vás s nima nebudu zatěžovat, jenom na závěr nejvyšší kontrolní úřad, který to má všechno kontrolovat, což asi nejde samozřejmě. Takže podle mého názoru tady se musí ušetřit 20 miliard. Když si spočítáte, že ten jeden úředník je krát milion, tak to není až zas tak těžké. Takže já k tomu dávám určitý návod v časopise Laissez-faire, kde každý měsíc jedna taková rubrika vychází a doporučoval bych politikům, ať s tím něco dělají. Na závěr bych řekl, že jedna z hlavních příčin toho deficitu je samozřejmě dluh sám, protože vytváří úrokový náklad. Jinými slovy, kdyby se nejelo od roku 2008 deficitně, ale dál se pokračovalo ve vyrovnaném hospodaření státu, tak deficit je minimálně o těch 60 miliard nižší. Takže vidíme, že ten deficit, ten úrokový náklad tvoří až polovinu toho celkového deficitu, toho celkového problému. Tedy zamysleme se nad tím, jestli lze nějak omezit tento úrokový náklad. Já bych doporučil za prvé nepokračovat v tom zadlužování jako první krok, protože jak jsem řekl na začátku, nedokážou-li vyrovnat rozpočet teď, těžko ho dokáží vyrovnat, až budou úrokové náklady 100 miliard za 4 roky. Takže to je první krok, opravdu vážně se nad tím zamyslet, teď politici můžou před volbami se nad tím zamyslet, aby byli schopni na rok 2011, na podzim, po prázdninách letních, připravit vyrovnaný státní rozpočet. Doporučil bych privatizovat některé zbytné státní majetky a o ten výnos snížit dluh. To znamená splatit některé ty dluhopisy, tím snížit tu celkovou jistinu a do budoucna mít ten problém nižší. Velký problém je, když stát se rozhodne vlastně z neprůběžných příjmů, ale z kapitálového majetku látat průběžné výdaje. Jako se to děje, že se ukrojí něco z ČEZu. To je látání kapitálovým statkem průběžné výdaje. Což je to nejhorší, co může být. Politici vždycky mluvili o tom, že ten kapitálový majetek, ty akcie ČEZu a další, že to jednou bude použito na důchodovou reformu, na překlenutí té propasti v důchodovém systému průběžném. Ale oni z toho neustále vlastně uždibují a látají s tím průběžné výdaje. Takže já bych doporučil udělat nějakou privatizaci a výnos použít na splacení co nejvíce obligací státu a tím do budoucna snížit ten úrokový náklad. Pak ještě navrhuji jednu věc, kterou jsem nazval dluhový swap a to vysvětlím dále. Corrado vyrábí, to je ústřední topení, takový ty radiátory. Myslím, že by ho stát mohl prodat. Tady je za zdí benzínová pumpa Eurooil, docela rozsáhlá síť čerpacích stanic. Stát drží 100%, mohl by to prodat. Proč by tu benzínovou stanici nemohl vlastnit někdo jiný? Hotel Thermal v Karlových Varech. Kdo tam byl, tak potvrdí, že to je státní hotel. Tedy prodat. Proč má Březňák prodávat stát? Navrhuju prodat Pivovar Vyškov, neboli společnost Jihomoravské pivovary. Vidíte, že já záměrně navrhuji prodat takové věci, které evidentně stát nepotřebuje. Potvrzuji tím to, co jsem řekl na začátku, že toto je ode mě taková přátelská rada politikům, kteří tu moc mají, jak celkem aniž by museli se bát o hlasy voličů, nebo aby museli příliš přemýšlet o těch věcech, mohli zkrátit státní deficit. Tedy já nenavrhuju privatizaci těch sporných věcí. Ještě bych udělal jedno doporučení. Některé věci se asi prodat nedají, pak je lepší je nechat zkrachovat.
Za poslední rok stát nalil do ČSA 3 miliardy korun. Kdyby ty aerolinie nechal před rokem zkrachovat, ušetřil by si ty 3 miliardy a místo po ČSA by s chutí ze dne na den obsadili jiní dopravci. To je konec konců jedno z důležitých kritérií pro privatizaci, který ekonomové, a nemyslím ekonomové nějak liberálně ekonomicky vyhranění, ale vlastně všichni říkají, privatizace by se měla určitě udělat tam, kde ta privatizace nemůže způsobit žádný zásadní problém, což platí například o těchto případech. Stejně tak nic se nezhroutí, kdyby se zhroutili ČSA. A pravděpodobně stát bude pokračovat v nalejvání do ČSA. Jak to udělal? Nejdřív vzal státní společnost Osinek, která měla na účtě asi 3 miliardy korun a tato společnost státní půjčila ČSA 2,5 miliardy korun loni. Byla to půjčka, kde do zástavy dali nemovitost budovu ve vlastnictví ČSA v areálu letiště Ruzině. Nestačilo to, dál byli v problémech, protože mají obrovské výdaje a nejvyšší platy letušek a pilotů v Evropě. A stát rozhodl, že odblokuje dodatečnou smlouvu mezi státní společností Osinek a ČSA tu zástavu, aby mohli prodat tu budovu český letišti Ruzině, český správě letišť. Tím dostali cash, udělali smlouvu o prodeji a zároveň o dlouhodobém pronájmu. Oni tím nic nezískali, musí teď platit. A zároveň Osinek takzvaně kapitalizoval tu svoji pohledávku, neboli dostal zpátky bezcenné akcie v nominální hodnotě té pohledávky. Byl to účetní trik, jak do ČSA nalít peníze. Možná, že to konkurenční letecké společnosti zpochybněj u Evropské komise, že to je nedovolená státní podpora, ale v ten moment ty úředníci si s tím nalámali hlavu a lili další peníze. A obávám se, že dál lít budou, protože tam žádná velká konzolidace, restrukturalizace nenastává. O čem nemluvím? Stát má nějaké další majetky. ČES, který vlastní Temelín, Dukovany, spoustu elektráren, prodává elektřinu, letiště Praha, ropovodná síť Mero, Lesy České republiky. To jsou, když nepočítám dálnice, tak to ostatní jsou společnosti, které vykazují zisk, jsou to obrovské majetky a stát by je mohl jistě teoreticky prodat. Toto já teď nenavrhuji a říkám to úmyslně, protože toto už je vážnější politické rozhodnutí. Chceme mít soukromé dálnice, tak jako je mají v Itálii, ve Španělsku, v Portugalsku, ve Francii, nebo dál chceme mít ty státní. Chceme privatizovat Temelín a ČES, nebo ne, je to významné politické rozhodnutí. Mero, chceme prodat ty roury, chceme, aby byly jako na Slovensku, jako v Německu soukromé. Někdo říká, ne, my to strategicky musíme držet, aby to nekoupili Rusáci. Takže je to citlivé politické rozhodnutí, proto to není něco, co bych teď těm politikům cpal a opět to zdůraznuju, protože se snažím jenom poradit to, co by mohli bezbolestně udělat. Dluhový swap, co tě myslím? Kdybyste se rozhodli koupit si dům a vzít si na to hypotéku a zároveň byste měli úspory, řekněme, že byste měli úspory milion a vynášeli by vám 3% v bance a zároveň byste si vzali hypotéku na 6%. Byla by to hloupost. Kdybyste chtěli za milion pořídit byt, bylo lepší vzít ty úspory a ne dostávat někde 3% z majetku a půjčit si to stejné za 6%. Stát tohle ve značné míře dělá. Stát má na jedné straně dluh. Já jsem tady použil obrázek dluhopisu státního České republiky, kde je ta uplakaná dívka, ona možná pláče nad tím dluhem. Tehdy stát to tam nakreslil, protože to byly takzvané povodňové dluhopisy, tak asi jako ta voda, ale myslím si, že ten dluh je vlastně k pláči. Stát dneska platí z dluhu kolem 6% úrok. A ten úrok roste. Nejenom, že státu rostou ty úroky, které platí, ale tím, jak je stát zadluženější a zadluženější, tak musí akceptovat na trhu vyšší a vyšší úrokovou míru.
Stát je na druhé straně vlastníkem aktiv, finančních aktiv v podobě takzvaných devizových rezerv, které má ve správě centrální banka. Já si myslím, že to je hloupost. Na jedné straně držet cenné papíry v jedné ruce a brát z nich výnos 3% a na druhé straně vydávat dluhopisy a platit za ně 6%. Tady se nabízí ten rozdíl, minimálně ten rozdíl 3%, který stát by mohl ušetřit, kdyby hospodařil hospodárně. Ty devizové rezervy nejsou České národní banky, ona je má ze zákona pouze v úschově a ve správě a oni nebyly nakoupeny jenom tak z peněz spadlých z nebe, oni byly nakoupeny z peněz, které byly vytištěny, takže jsme je zaplatili za úplných 20 let všichni v podobě postupného klesání kupní síly peněz. A devizové rezervy jsou dneska zhruba v hodnotě 30 miliard euro, tedy necelých 800 miliard korun, což je velmi blízko té hodnotě státního dluhu. Teoreticky by šlo celý ten státní dluh vyrušit. Já toto nenavrhuji. Já navrhuji, aby ta část dluhu státu, která je denominovaná v cizích měnách, ne v korunách, což je asi 200 miliard korun, byla tímto způsobem proměněna. A tím se sníží ty úrokové náklady zhruba o 11 miliard korun. Na úplný závěr, abychom se dostali k besedě. V roce 2009 různé země měly různou výši schodku státních financí. Řecko, který zmiňuji schválně, protože se vydáváme tím směrem. Španělsko kolem 12% hrubého domácího produktu. Reformátor pan Obama v Americe taky se činí. Francie, Německo, nikdo, všichni zapomněli na ten pakt stability a růstu, který měl držet euro funkční. Ale proč to zmiňuji? Švýcarsko. Nula. Víte proč? Protože švýcarská ústava říká, stát musí hospodařit s vyrovnaným rozpočtem. Takže je by nenapadlo naplánovat ty výdaje vyšší, než jaký vyberou příjmy. Jim by to přišlo absurdní. Bylo by to proti veškerým ctnostem, na kterých státní finance ve Švýcarsku stojí. Konec konců i ekonomika klesla mnohem méně než některé jiné ekonomiky, takže neplatí ta teze, že je nutný se v krizích zadlužovat. Podobně hospodaří s nulovým deficitem některé další evropské státy, které nejsou členy EU. Jaké z toho plyne závěrečné ponaučení? Myslím si, že je velmi důležité najít tu vůli vyrovnat rozpočet, byť jsem skeptický, tak jak sleduji politickou scénu. Kromě toho, když by jako si politici opravdu sedli a řekli si ano, představíme na rok 2011, sněmovně na podzim 2010 návrh rozpočtu, který bude vyrovnaný, tak jako druhý krok bych doporučil přijmout systémové změny, tedy konkrétně buď po vzoru Švýcarska nebo po jiném vzoru, nějaký zákon, který by omezil možnost přijímání deficitního rozpočtu. Který by to omezil tím, že by to buď zakázal, jako to mají ve Švýcarsku, nebo že by to omezil nějakou kvalifikovanou většinou. Jsem opět skeptický, ale měl bych jedno doporučení prezidentovi republiky, který může do určité míry absenci tohoto pravidla, tohoto ústavního zákona suplovat, tím, že by deficitní rozpočet sněmovně vrátil. Totiž v naší ústavě je, že když prezident vrací rozpočet, tak sněmovna ho může snadno přehlasovat. Snadno, ale musí to být nějaká větší většina, kvalifikovaná většina. Tedy většina všech, nejenom většina přítomných. Když jich je ve sněmovně jenom 100, tak stačí 51. Když prezident zákon ovšem vrátí, musí najít 101 hlasů. Takže kdyby prezident vrátil rozpočet na rok 2010, tak by se museli politici znovu zamyslet, protože ODS umožnila přijetí rozpočtu na rok 2010 s deficitem 165 miliard tím, že nehlasovali, že odešli ze sálu, tím snížili kvórum a sociální demokracii umožnili ten rozpočet schválit. Kdyby ten prezident vrátil ten zákon, tak by ODS musela jít s barvou ven a musela by říct, jestli ho jako chce nebo nechce. Muselo by se najít nějaká kvalifikovanější většina, 101 hlasů ze 200. Takže to je moje doporučení dlouhodobé. A
můj apel na veřejnost, aby na ty politiky v tomto smyslu tlačila, aby to požadovala, aby toto chtěli, protože dokud veřejnost bude pasivní, tak politici s ní budou hrát tu hru, že budou jenom navyšovat výdaje nebo občas navyšovat daně, ale povalí před sebou to břemeno toho deficitu neustále dál. Tolik můj úvod, děkuji.